PS nový pičopák. Takže ahoj, já jsem ten nový pičopák, jmenuji se Candy a píše se to C-A-N-D. Já vím, že nejste blbý, ale prostě vám to chci laskovat a budu vám to laskovat. Takže já se vám prohlídnu, tak mám hlavní oči, černé ťapky a jsem taková černá, takovou květinu, a prostě to jsem já Candy. A chci si pro vás promluvit. Jestli mi nerozumíte, tak jsem se omlouvám, protože já jsem dneska spadla na kolobíčce, jako já dobrodejte, co to natáčím. No tak jsem spadla prostě jako obyčejně na zem, jsem se napíchla řídítka do pusy a potom jsem spadla tím obyčejným šílem na zem, takže já mám oteklou pusu celou, takže se nezlobte, že mi třeba nerozumíte. Tak ahoj. A jestli chcete ukázat ten odklad, tak já vám ho ukážu. Vidíte tady. No vidíte, takže to je on. Tak ještě jenom se představím, jsem Candy a ahoj.